vás u dalšího nového videa. Tentokrát to bude o nicových odznakách československé armády v meziválečném období. Zde máme číslo 5, lehký dělostřelecký pluk České Budějovice. Číslo 6, pěší pluk Hanácký. Číslo 11, pěší pluk Františka Palackého Písek. Číslo 22, pěší pluk Aragonský Jičín. Číslo 29, pěší pluk PPL JJ Švece Jindřichův Hradec. Číslo 34, pěší pluk střelce Jana Čapka Opava. Číslo 43, pěší pluk Brno. Číslo 105, dělostřelci z kasáren Č Dvorech České Budějovice. První republika je označení pro Československo v období jeho vzniku v roce 1918 do přijetí Mnichovské dohody roku 1938 a postoupení převážně německojazyčného pohraničí Německu. Následovala druhá republika 1938 až 1939 a třetí republika 1945 až 1948. Toto názvosloví bylo odvozeno od francouzských republik číslovaných od Velké francouzské revoluce. Nezávislost Československa byla prohlášena 28. října 1918 pětičlenným Národním výborem v Praze. Jeho členy byli Antonín Švehla, Alois Rašín, Jiří Stříbrný, Vávor Šrobár a František Soukup, muži 28. října. A to v součinnosti se zahraniční akcí Československé národní rady, která se již o 14 dní dříve prohlásila za prezativní vládu nového státu. Národní výbor prosadil v zájmu uchování veřejného pořádku kontinuitní zákonů vládl prostřednictvím dekretů. Vláda. První československý prezident Tomáš Garrigue Masaryk. První premiér Karel Kramář. Ministr financí Alois Rašín. Ministr zahraničí Edvard Beneš. Ministr vojenství Milan Rastislav Štefánik. Druhý československý prezident Edvard Beneš, zvolen v roce 1935. Zde máme znak Československé armády. Tady už se můžete podívat na fotky, jak Československá armáda vypadala. Jak si zde můžete povšimnout, i rozmanitost byla opravdu veliká. Byly to pěší pluky, tankistické pluky, pluky u letectva, dělostřelecké pluky, pluky na koních. Zde můžeme vidět mladíka v uniformě. Střelba ze zákopu. Společné foto letecké jednotky. Tyto fotografie mluví sami za sebe, jak můžete vidět. Takže tímto bych se chtěl s vámi rozloučit. Děkuji vám za zhlédnutí videa, dejte odběr, like, ať vám nic neunikne. Budu se těšit u dalšího videa, tak ahoj.